Víš, co bys jim měl říct? Klidně si mě můžete vyfotit. Jeremy, co je s tebou? Myslíš, že jsem vrah? Neříkej mi, že do nich zase vidíš. Jaký jsou lidi uvnitř? Uvnitř se lidé většinou cítí oddělení. Oddělení od všeho. Aha. A nejsou. Jsou součástí všeho. A všech. Všeho, jo? Jsem část ulice. Část psa, který štěká. Chceš říct, že jsem část italského rybáře? Oceánu, který ani neznám? Když odsouzenec čeká na smrt, jsem taky jeho součástí? Nevěříš mi. Snad je to pravda. Těžko říct. Nevěříš, protože tam máš takové místo, jako děda s babičkou. V tom místě měli zafixované, že jsou odděleni. A kdyby ho neměli, cítili by to, že jsou propojeni? A taky to, jak jsou krásní. Že nemusí nic skrývat a lhát. A že je možné povídat si s někým a mluvit pravdu. Bez sarkazmu, podrazu, taktizování. Bez toho, čím se lidé snaží zakrýt pravdu. Já neznám člověka, který by to uměl. Ukaž ruku. Prsty nahoru. Otec ti kdysi strašně ublížil. Tak strašně. Za všechno může on. Myslel si, že jsi ošklivej. A pořád říkal, že nejsi jeho. Já jsem nechtěla. A ty? Co ty? Co jako? Zdám se ti ošklivý. Vlastně ani nevím. Opravdu. Někdy se mi zdá, že máš nejkrásnější tvář na světě.